Čáp bílý. Posloucháme tvora, který je téměř němý. To, co slyšíme, totiž není hlas, ale takzvaný instrumentální zvuk. Jde o klapání zobákem, jehož původcem je čáp bílý. Čápy se tímto klapáním ozývají nejčastěji po příletu na hnízdo. Přitom většinou zvrátí hlavu někdy až na záda a nečetíří teda na krku. Opravdu stojí za to je také vidět, protože teprve potom je zážitek z jejich výkonu úplný. Čáp bílý je všeobecně známý, nezaměnitelný a samozřejmě také oblíbený. I ten, kdo se o přírodu jinak příliš nezajímá, určitě ví alespoň o jednom nebo dvou čapích hnízdech a na jaře očekává návrat jejich obyvatel. Podobně jako lidské stavby, i čapí hnízda, a nemusí být nějak mimořádně stará, mají svou skrytou historii. Během let jsou na nich odchovávány desítky mláďat, z nich některá se usadí nedaleko nebo třeba i na tom též hnízdě, jiná se odstěhují na stovky kilometrů a mnohá zahynou. Hnízda mívají trvalé obyvatele i krátkodobé nájemníky. Dochází na nich k bojům a ke změnám v partnerských vztazích. Občas se nám některý z těchto příběhů poodhalí díky výsledkům proužkování. Například na hnízdě v Borkovicích u Tábora 10 let hnízdila táž samice. V době, kdy jí bylo 14 let, zahnízdila s novým partnerem, který, jak se ukázalo, byl o 11 let mladší. Čápy k nám přilétají koncem března a v dubnu a po vyhnízdění, na konci srpna nebo v září, se opět vydávají na svou dalekou cestu do zimoviště. Směřují buď západní cestou přes Gibraltar do západní Afriky, anebo východní cestou přes Bospor či Dardanely do východní, střední anebo jižní Afriky. Většina našich čápů je východotažná a podstatnou část doby zimování stráví na cestách. Mladá samička pojmenovaná Marta, kterou jsme označili ve dvoře Králové satelitním vysílačem, se po přeletu Sahary potulovala Súdánem, ale pak se znovu vydala na cestu a doletěla až daleko na jih, do Zimbabwe. Její sestra Joffie ovšem Afriky vůbec nedosáhla. Zahynula na sloupu vysokého napětí v evropské části Turecka. Právě vedení vysokého napětí představují pro čápy, zejména pro mláďata, veliké nebezpečí. Bohužel na některých úsecích těchto vedení zahynou třeba i stovky čápů. Čápy bílé ale ohrožují například také změny krajiny či úbytek hnízdních příležitostí. Přesto u nás čápy naštěstí neubývají. Je jich sice méně v nížinách, ale naopak osídlili střední polohy. Celkově jich je nyní dokonce mnohem víc než v první polovině minulého století. A i ve srovnání s dobou před 10 lety u nás čápů bílých přebylo. Čapí klapání tak nyní na území České republiky můžeme slyšet z více než 900 hnízd. Thank you.